Takže zdravím všechny u nového videa, dneska hrajeme CSGO a dneska jsme na mapě Agenci. No a já teda mám týdenní misi hotovou, ale jo, let's go. Hello guys. Jenom bych ještě bych chtěl říct, že vlastně mám tady takovou strategii potom za teroristy, ale to vám ukážu, až budu terorista. Teďka hraju hru Panhradu, ale prostě to trošku, že si to musím zlepšit, když bych to ještě natáčel. Nechci točit něco, co jako v čem neumím. A no, doufám, že někdo napíše do komentářů, že ale like you, ty neumíš na CSGO. Prosím tě, kámo, klidu, jo. No, dobrý, neumím, no. Dobrý, fakt. Granát. Dobrý, tak hlava, ale za jakou cenu, trošku jako velkou, no. Kamo. Tak já jsem... Tíko dle mě bude s těma... tyjo, počkej. Uneseným? Jo, uneseným, ano. Ušuju tě! No, peněz máme dost. Všichni mají, doufám. Green. Kámo, tak to je fakt, ale... No dobrý, no, tak... Jako nechce to. Okay. Nechce to, tak nevadí, no. To, tak mě to fakt nevadí, jako já. No, proč to teď zní, kdyby mi to vadilo? No, dobrý. To si fakt... Přestat, myslím. Hru je nudno. Prostě. Ale já to prostě věděl. Tady jsem neuhlídal ten... Kam mi to lítaly ty střely, no. Kamo. Tak ty to kam. Ty víš, že bude pravo. Kamo, tak to je reálně, kámo. Kamo to snipil. Tak ho no jo no. Oh my god. Já jsem až takhle poslední. Team, I have strategy, okay? Please listen, okay? I need one look stairs and machine, okay? 2 is on the right, and 1 is behind this wall, and I am here. Here, okay? Good race today, very good weather. Kein Problem, mein ski is good prepared. I need someone here. Yellow, please. Here, please. Okay. And orange, you look here, okay? Nice, and we win. Okay, yellow, this... Okay, I go here and you stay here, okay? Kámo, tak to takhle nebudu, kámo, to takhle jako... Takhle hloupě to dělat nebudeme. Ty vole, stairs? Bro! Push it! Jako? Nice, stairs! Kráso, hoši! Počuji, rukuj mi 2. To bylo třeba úplně nejhorší. Yes. Kolik to je 1v1? No. Go. Don't push. Tak hoši, to je teda. To jsem pokazil. Nice. Tento hezky jako dál. To bylo pěkný. No nic, no tak. Nevadí, já se vezmu tohle, jdeme. Same positions, OK? No, když ty vzal moji pozici, jakoby, tady je, jako tady každá pozice je trošku...
Já teď tam zasmoukuju. And orange maybe go here. Maybe. Tak teď já nevím, jestli jdu stairs, nebo co to je, kámo. Oranžový a fialový, teda oranžový, zelený a fialový, tak si mají fakt dobře, jako. OK, tak tady někdo. Ne, já radši, ne, víš co, jako ne, radši. Nice. Vidíš, že jsem, jo, tak to je jako luxusní, takhle, jo. To je dobrý. Ok, nebudeme opouštět svoji pozici. Stay on positions. Don't push. Nepušujte. Orange. Position. Já mám být, že jo, tady, kdyby šel tady na žlutýho, tak abych to do nich solil ze zadu. Tady, kdyby byl, tak mám to do nich solit, anebo tady, kdyby byl, tak by mám to do nich solit. A kdyby šli moc na žlutýho a šli produkujeme, tak to mám solit na ně tady, že jo. A oni, že jo, jsou napravo, takže oni mají ty jiný pozice. A tenhle má zase hlídat tady to a tamto. OK, what? Orange maybe go help purple. We can go push now. Be careful. Come on. Nice. Jakoby fr. Fakt jako fr, jako for real, jako. Fakt jako, come on. Sorry, no tak to jsem ale dojel. No, když jsem asi šel. Stairs. Two stairs. Two stairs. Come on. Full push. OK, kámo, to ne. Co, počkej, já byl poslední? Kámo, to já nevěděl, to já bych jinak hrál trochu jinak. No tak to ne, kámo, to teda bavím. Kupuju molotov. A trošku jako hoši. To bylo trošku jako, wow, trošku jako špatné. No nic, kámo, protože já nevím přes to natáčení. No, trošku vidím přes to natáčení, tak příště musím dát víc pozor. Ach jo. Wow. Be careful, yellow. Maybe here. Nice. Nice. Molotov tam hodím, to jim jako může ublížit hodně, takže to jako je to. To prostě donutí se hejbat, jako. Smoke, když tak kdyby nahoru něco a kámo. Kdyby ještě něco, tak prostě tam ještě hodíme granátek, no takhle to tady, teďka takhle, to je krásný. I smoke, yo. Odsud nepůjdou pušovat, protože vědí v opozicích takhle. It's all right, everything is all right. Wow, one. Orange maybe go help green. Tak kámo. Tohle není Gucci, hoši, tohle je fakt jako... To je jako betka. I have low, yo. Yo, green. Orange, you need go help. Green. Because green is dead. Kam co to zase bylo za větu čínskou, kámo. Your phone ringing. Your phone ringing. Big boy, come pick up your phone. Poslední jeden, jo. Au. Spawn, he go for...
For... Koho? You go for guy. Yes. Thank you. Go. Position. Já moc teda neslyším, myslím, že chtěl drop, ale jinak, kámo, moc ne. No jo, kámo, brokovnica, pořádno. Bro. Stairs. A VPčkem? Yellow behind you. Tak pojďte, hoši, tak pojďte. OK, ne, nechoďte. Be careful. Behind me. Right, orange. Pojď oranžovej, dáš to? Jo. 1 versus 1, pojď. 8, jo, my vyhráváme o trochu. Možná se neměl pouštět svoji pozici. Go. Yes. Kamo. Já nevím. No tak hochu. Doporučení pro tebe. Speedrun, hochu. Jdi. Wait here. Go. Nice. Jo, nepušu tady. Vůbec nějak. Kdo je, kamo? Well, what is going on here? Team? Help. What the fuck? Bro! What are you doing? No co mu je? Jestli ženu o pomoc a oni kámo tam mě teď... Co jim je? Prostě on to do mě... Mě začal solit. Fuck, yo. I don't know if we won't believe him. But go. A nevím, jestli máme teda věřit, ale jako OK. Tady by byl tady v té keceka. Nice. To byl úplně nejlepší kill celého zápasu, to byl úplně nejlepší fakt. Nic. A tak já prostě držím pozici, takže já to dělám podle toho, kolik sem chodí lidí, jo, a ne podle killů. Ty nevím, proč jsem to udělal. Jsem chtěl nějak hodně, no. Teď nevím, kdo to hodil a dnes četu to fakt nepoznám. No. Nice. Zabil žlutýho, kámo, tak pojď. No jo. Green. Kaká. No to dobře, no tak dobrý, nechci jít tak, ne. Tam ty nevím, proč jsem nedal ani flash, kámo, hej, co dělám? Prostě position. Je? Myslíš si, jo? Wow. Green
Is dead. Kámo, Green je mrtvý. No, to je... Don't push. Go back on your position. Kámo, co děláš? Dobrý, budeš mít víc skillů, jako pomůže ti to? Dobrý, nikdo. Tam ještě nikdo nelídá ty stairs, ochu, jo? Tak jako... Někdo to musí koukat, jukat. Už jestli uvidím, že rukuji mi odváděn, tak budu jako živovat. Wow. Dobrý, nikdo, nikde, nic. Nothing. Don't push, bro, don't go back. We need someone who waiting here for city. Last one, where? GG! Tak lidi, tohle bude pro dnešní video úplně všechno. Nevím, jaký bude, jako, nevím, jak ho se stříhám, je to prostě dobrý. Wow, nevím, no, prostě doufám, že vás bavilo, čau.